Ahoj přátelé, zdraví vás opět Maxino Železnice a MHD. Dneska je to výsledek té typovačky. Jediný, co mě teda trošku zklamalo, bylo to, že jste nenapsali, za jakým účelem jsem se tam chtěl vydat do té mé cílové destinace. Nebudu ji teďka prozrazovat, protože v následujícím videu se dozvíte ten výsledek toho, kam jsem se vydal. Jediný teda, jak jsem říkal, je škoda, že jste nenapsali, za jakým účelem jsem se tam chtěl vydat, ale jestli jste to nevěděli a fakt jste si nedokázali tipnout, tak se teďka dozvíte hold, za jakým účelem jsem se tam chtěl vydat v tom následujícím videu. Takže připravte se a jedeme na to za 3, 2, 1. Ano, ano, přátelé. Vydal jsem se do Kralup nad Vltavou, kdo jste správně uhodli. Ano. A důvod? Vidíte za mnou staré pragotrony? Jestli mi nevěříte, to pozadí, tak pojďte se mnou, já vám ho ukážu. Můžete se sami přesvědčit. Opravdu to jsou staré pragotrony. Taktéž jsou i na perónech. Nevěříte? No, pojďte se přesvědčit. No, v čekárně jsme byli jenom proto, aby jsme vám natočili to, že nekecám. Teď samozřejmě jdeme se podívat na perón. Následuje setkávačka Traxe od Metranců s nákladem a Vectrona s logem Praha Dresden Berlin Hamburg na vlaku Eurocity Berlin. Tak to bylo hustý, Vectron a Trax ještě k tomu. Trax pro náklad a Vectron normálně pro osobní dopravu s logem Praha, Dresden, Berlin, Hamburg. To je prostě bomba. Jsem rád také nejen za to, že jsou v Kralupech nad Vltavou staré pragotrony, ale jsem také rád za to, že v Kralupech nad Vltavou stále hlásí Andula. Tak tady nám stojí krásně dva motoráčci 810 krabičky. Takže je to tady krásný. A jak říkám, po dlouhé době jsem si vlastně připomněl, jak to takhle vypadalo na všech nádražích. Dneska to je teda aspoň jenom v Kralupech nad Vltavou a vydrží to tady a vydrží to tu vlastně ještě 10 let. Myslím, že v Chomutově taky mají pragotron, ale napište mi když tak do komentářů, jestli si myslíte, že nebo víte to, že v Chomutově je pragotron. Já o tom nevím, já jsem teďka dlouho nejel do Chomutova, takže to nemůžu vědět.
ale budu rád, když mi to napíšete aspoň do komentářů. Tak jsem se teďka vydal na autobusový terminál a tady, jak můžete vidět, tak je Iveco Crossway od Valenty a tamhle ještě stojí Ikom, který je, myslím, slanej. Myslím, že je to slaný. No, takže tak, takže jsme se přesunuli taky do autobusového terminálu. Tak jsem tady, přátelé, potkal fanouška, kterým je Peťa Jeránek. To je můj nový fanoušek. Dneska jezdí 281 do Slaného. A jak se tady líbí Univerzovi 130? Skvěle. Viď? Jo. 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 Přesně tak. Přesně. To byl jsi kralupy nad vrtavou. Tak co, udělali jste si srandu na konci, co? Užili jste si srandu na konci videa z autobusového terminálu Kralupy nad Vltavou, co? No jo, s Univerzum 130 se vždycky hodně pobavím, jo. Nečekal jsem teda taky, že potkám fanouška. Byl tam taky ještě jeden fanoušek, který teda v obraze nebyl, jo. Ale sleduje mě, takže je to dobrý. No, takže přátelé. Já doufám teda, že jste si dnešní video z typovačky užili. Určitě nezapomeňte dát like a odběr a děkuju vám také za 146 odběratelů, já si to hrozně vážím. Nečekal jsem, že to takhle stoupne. A pokud se zase někam vydám, tak bude speciál za 146 odběratelů, takže máte se na co těšit, ale ještě nevím, jestli se vůbec někam někdy zase vydám v příštím videu, protože toho teďka mám docela nad hlavu, takže nevím teďka přesně, jestli se někam zase vydám. Tak jo, takže se mějte krásně a čau čau!